Právě jsme dostali Z9, asi před 5 minutama. Půjčenou teda jenom, no. Půjčenou, no. Dostali jsme půjčenou vrcholnou bezrcadlovku od Nikonu s 45-megovým čipem, která má jenom elektronickou závěrku. No, ona má i mechanickou, ale ta slouží jenom k tomu, aby se neprášilo na snímač, což u tohohle foťáku je vlastně stejně jedno, protože snímač je chráněný, jak jsme se dozvěděli, kromě nějakých těch nepřilnavých vrstev, taky elektromagneticky. Je tam prostě toho síla. Strašně moc, každopádně je to Z-ko, takže pokud znáte Z6, Z7, tak tohle je hodně podobný, až na to, že je to úplně jiný. No, má to pár věcí podobných, třeba bajonet, ale jinak je to na první pohled dělo. Takže když pomineme číslo Z9, nebo tu devítku, tak je to vlastně taková D6, ale bez zrcátka. Je to tak? Jo. V podstatě jo. To znamená, máme tady hodně rychlé snímání, dokonce až 120 snímků za sekundu, pokud snížíme rozlišení na 11 megapixelů. Jinak to dělá 20. A všechno s autofokusem, všechno tak, jak to prostě má fungovat. Díky bezrcadlovce to má taky samozřejmě ty chytrý režimy autofokusu, čili umí to sledovačku, umí to ostřit na oko a umí to sledovat i objekty. To 3D sledování je vlastně trošku přepracovaný, nebo asi ne trošku, ale asi hodně přepracovaný oproti běžným bezrcadlovkám. A je to první bezrcadlovka, která má to 3D sledování, tak jako to bylo u zrcadlovek. Já myslím, že by bylo nejlepší, kdybychom Filipa Bartáka z Nikonu poprosili, aby nám vysvětlil, co je tam to nejzásadnější. A pak máme takový malý překvapení. Tak jdem za Filipem. Čau Filipe, co to držím v ruce? Tak držím v ruce vlajkovou loď, teďka vlastně systému mirrorless, ale vlastně vlajkovou loď vůbec pro Nikon, protože tím, že se přesouváme do toho mirrorless světa komplet, tak tohle je vlastně odpověď na požadavky opravdu těch nejnáročnějších uživatelů. No, už tak na první omak to tak vypadá. Hele, řekni nám takový ty největší vychytávky, co to všechno umí, co to všechno má. Tak, asi úplně nejdůležitější je vlastně takovej snímač, to znamená vlastně snímač s extrémně rychlým odečtem a velkou zajímavostí je, že vlastně tenhle ten foťák má i nemá závěrku, protože on ji nepoužívá pro focení, ale schválně, sundej objektiv. Ale on ji používá pro krytí vlastně snímacího senzoru. Takže to je asi úplně největší novinka toho fotoaparátu. Má to obrovskou rychlost, vládá to vlastně 20 snímků za vteřinu v plným rozlišení se vším všady, anebo to zvládá vlastně v JPEGu, to zvládá až 120 snímků za vteřinu, ale samozřejmě s ostřením, směřením expozice, prostě tak, jak to má být. Takže hlavně rychlost, tak je vidět, že ten fotoaparát je podobně koncipovaný jako třeba D6, akorát že s značným vylepšením a je to pro sportovní fotografii, pro wildlife a podobně. Z takových zajímavostí, jestli ti to můžu na chvilku sebrat, tak je zajímavý, že jo, známe už od Z-ek výklopný displej, ale neznáme výklopný displej nahoru, to znamená, můžeš fotit na výšku. Musím říct, že jsem si na to dozvyknul, je to fakt pohodlný. Přeci jenom ty Z-ka se začínají používat trošičku jinak, že ten hledáček už není úplně všechno na světě. Hledáček tam, obrovský, velký, světlej. Dokonce je to nejsvětlejší hledáček, co se dělá, má 3000 nitů, takže nádherně se s ním kouká. U toho hledáčku ještě chvilku zůstanu, protože jedna zajímavost. Pro profesionální fotografy není tak důležitý, aby v tom hledáčku viděli přesně, jak bude vypadat expozice, ale spíš, aby v něm dobře viděli. Takže kromě té svítivosti má takový funkce jako třeba vytažený stínu. I když fotíš něco jiného, tak tam vidíš prostě ty detaily v těch stínech mnohem líp. No a samozřejmě samo o sobě je, že tenhle ten fotoaparát zase přepracovává zaostřování, protože u mirrorlessu je to hlavně o ostření vždycky. Takže tady přibyl vlastně staronovej systém 3D tracking. Na to se tě chci zeptat. U Z-ek je sledování, to není 3D tracking? Není to 3D tracking, tam je vlastně, to je tracking, tohle je 3D tracking, jako bylo v zrcadlovkách, to znamená mnohem menší bod, mnohem přesnější bod na zaměření se na cokoliv a v tomhle ohledu vlastně je i možnost, protože ten fotoaparát má hodně inteligentní ostření i co do rozpoznávání objektů, takže se zvládá rozpoznávat lidi, ale nejenom tvář a oči, ale i celá hlava a vlastně vršek těla, jako měla D6. Vlastně. Navíc to má zvířata, přibyli ptáci,
což pro wildlife bude určitě příjemná zpráva, a přibyly vozidla. To znamená, můžu auta, motorky, letadla a vlaky třeba. A takové zprávy, myslím, bylo uvedeno snad až nějakých 9 typů objektů. 9 typů objektů, přesně tak. 9 typů objektů, z čehož ale část vlastně pojímá ty lidi. Jo, že vlastně je to do toho započítané, že je tam i ta hlava, i ten vršek těla. Jasně. On je to důležitý, když potom jedeš nějaký sport, ten sportovec se ti otáčí a podobně, tak aby opravdu zůstal zaostřený po celou dobu a jemu nevadí ani, když je třeba ten sportovec vzhůru nohama při nějakých přeskocích nebo nějakých saltech, takže to zvládne taky. Mm. Jinak třeba ostření na oko už je bez prakticky omezení vzdálenosti, jenom to tam musí být vidět, takže tím se taky značně vylepšily ty možnosti toho fotoaparátu. Je to na dvě CF Express karty, protože je to strašně rychlý, tak potřebuje opravdu strašně maximální rychlost. Karty. Přesně tak, ty CF Express karty dokonce, já byť mám tu nejlepší, co mám doma, tak je pořád pomalá na ten foťák. Teďka se budou, začínají se dělat nový kobaltové karty a ty jsou ještě rychlejší, nebo ne, oni nejsou tolik rychlejší vlastně v počtu vlastně mega přenesených, ale nestrácejí rychlost při zahřívání. A to bude potřeba do tohohle z toho, když budu chtít v RAVu udělat 1000 fotek v jedné sérii. Takže to je hodně, no. Tak, tak přeci jenom zase tento zaměření toho fotoaparátu, věřím, že to dost lidí využije, takže to je další věc. Co se týká té ergonomie, tak třeba tady přibylo tlačítko na tom správném místě, tak jak já jsem zvyklý, prostě bylo, přesně tak. Jsem si říkal, no, to je musím dobrý. Říct, že je příjemný a má to pár vychytávek, jako třeba, že si můžeš nastavit třeba automatický rozpoznávání objektů v celé ploše, a když třeba kdo je zvyklý na palec, tak tam si můžeš nastavit třeba ten 3D tracking. Takže takhle rychle jedním tlačítkem vlastně přepínáš to naměření. A asi hodně důležitá věc, hlavně pro mirrorless, jsou videa, jak to zvládá video, takže tady už jsme se posunuli zase do toho, co už dneska začíná být pomalu standardem u těch vyšších modelů, tak to je 8K video ve 30 snímcích za vteřinu. Po aktualizaci firmwareu, která by měla přijít snad někdy na jaře příštího roku, tak by to mělo zvládat dokonce 60 snímků za vteřinu. 8K. V 8K, přesně tak. Ale co je taky důležitý, dokáže to do sebe nahrávat i vlastně ProRes RAW formát přímo na kartu. Aha. Je to ve 10 bitech a bude i nový formát videa NRAW, jako Nikon RAW formát videa, který bude zase menší ztráty a větší datový obsah. Takže to je určitě taky důležitý zmínit. A u tohohle z toho ještě, ono je tam toho strašně moc, musím říct, že Z9 opravdu přináší takovou tu takový to vytažení toho nejlepšího, co bylo prostě D500, D600, prostě ten systém pro ty profesionály, ale i tu pohodlnost a takovou tu jistotu, co se týká zase toho Z systému, kdy prostě vidím tu expozici, vidím všechno hodně pohodlně. Hele, dva dotazy mám ještě. Já bych se vrátil k tomu snímači a k tomu, že to pro focení nepoužívá mechanickou závěrku. Co rolling shutter? Hele, zkoušel jsem to, dokonce jsem fotil opravdu kde jakou blbost a musím říct, že jsem to srovnával s D500, tedy s klasickou zrcadlovkou, a ten rozdíl tam prostě nenajdeš. U normálních sportů vůbec, jediný, kde se vlastně, protože ono to není úplně dokonalý, jak, protože pořád je to určitý odčítání toho snímače, tak je, když vyfotíš vrtuli u letadla. Tak tam je to, ale ne, že jí ohneš a zlomíš, jako to bývá u klasických, třeba já nevím, když vezmu klasický Z-ko, sedmičku, a nechám elektronickou závěrku, ale že je mírně prohnutá, to znamená, ať už to bude golfový švih, tenisový úder, cokoliv, tak u normálních sportů nemá šanci vlastně tam vidět ten efekt toho rolling shutteru. Dokonce i když vezmeš ten foťák a fakt si švihneš do strany a máš tam, já nevím, planky, něco prostě horizontálního, tak je to úplně bez problémů. A ještě taková drobnost, protože samozřejmě tenhle ten fotoaparát musí být kompletně utěsněný, tak kromě toho, to byla ta moje druhá otázka, že to je utěsněný údajně víc než D6. Je to zhruba na úrovni D6, ale je to líp ochráněný hlavně co do snímače, protože ty tu závěrku, co jsme si ukazovali, tak když ji máš takhle zavřenou, tak to přeci jen trošičku zdrží pro ty sportáky takovou tu úplně rychlou akci, ona se musí otevřít. Ale když to vypneš, protože to můžeš vypnout tohle z tu funkci, tak i ten snímač sám o sobě má speciální vrstvu, která vlastně odpuzuje prach i aktivně. To znamená vlastně, je to něco jako florová vrstva na objektivech, plus to ještě vrstva vlastně s opačným nábojem, aby ten prach se tam nelepil. Takže elektrostaticky. Přesně tak.
To je pecka. No, já se s tebou rozloučím a jdu fotit. Čau. Čau. Mějte se, ahoj. No, my jsme si říkali, že ten foťák pořádně otestujeme. Aby jsme ho pořádně otestovali, tak to překvapení je Bára Rajchová. My jsme vzali Z9 a dali jsme jí, včetně 72 stovky, Báře Rajchové. Bára Rajchová fotí na Nikon a fotí vrcholový sportovce na všech možných sportovních událostech. Báře jsme k tomu nic neřekli, protože jako uživatelka D5 a D6 je zvyklá na to nejlepší od Nikonu. No a teď se musíme zeptat, Báro, jak se ti s tím fotilo? Tak opravdu jsem do té doby Z9 neviděla na vlastní oči, takže jsem ji viděla před chviličkou poprvé. A je to trochu nezvyk oproti zrcadlovkám, to samozřejmě, ale je to skvělý. Do ruky to padne úplně krásně, je to trošičku lehčí, což já taky ocením jako holka, kterou bolí záda z toho věčného tahání těžké techniky, takže to ocením. A na první dobrou musím říct, že se mi s tím fotilo moc hezky. Je to typický Nikon nebo je to hodně jiný? Řekla bych, že to je typický Nikon. Nějak moc jsem nepátrala po tom, jak ho nastavit, co s ním udělat. V podstatě jsem si ho vzala do ruky, lehce jsem se podívala a během několika sekund jsem byla schopná s tím začít fotit. Samozřejmě ten rozdíl tam je, ale že bych řekla, že to je úplně něco jiného, to určitě ne. Myslím si, že je tam v tom prolnutá ta historie a že krásně moderně navazuje vlastně na to, co jsme my zvyklí používat už nějakou dobu. Když jdeš fotit nějaký sportovní věci, co je vlastně na tom foťáku pro tebe to nejdůležitější? Tak pro mě je určitě nejdůležitější autofokus, protože sportovci kolem mě běhají velmi často rychle, takže autofokus, důležitá je pro mě výdrž baterky a důležitý je to, aby ten foťák něco vydržel, protože často člověk fotí v zimě, když prší, nebo v létě ve velkém vedru, takže aby se člověk na ten foťák mohl spolehnout. Co třeba rychlost? A samozřejmě rychlost, na to jsem zapomněla, ta je stejně důležitá, protože přesně jak už jsem říkala, kolem nás běhají rychlí sportovci, tak proto i ten foťák musí být rychlej, pohotový. A tam v podstatě není žádná možnost nějaký prodlevy a čekání, než se nastartuje nebo než budu začít moc fotit. Takže rychlost je další stěžejním parametrem vlastně pro sportovního fotografa. Fotila jsi na ten nejrychlejší režim, který to nabízí, nebo jenom na ten standardní s klasickým rozlišením? Myslím, že jsem fotila na ten nejrychlejší režim. Vlastně to, co jsem si tam byla schopná během toho prvního dotyku vlastně nastavit, tak myslím si, že jo. A teda jsem ohromená, no. Je to neuvěřitelný. Je to velký rozdíl a já jsem se vždycky snažila přemýšlet nad každým snímkem, tak tady jsem chvilku držela spoušť a najednou jich tam naskákalo velká řada těch snímků. Takže je to trošičku jiný, asi se na to člověk bude muset trochu zvyknout, ale ta doba jde tady tímhle tím směrem dopředu, takže určitě je to jakoby krok dopředu a je to jenom jakoby na nás fotografech, aby jsme si na to zvykli. Myslíš si, že třeba teďka, kdybychom řekli, dej nám svoji D5 nebo D6 a rovnou tady máš za devítku, že by si byla schopná rovnou s tím mít fotit něco ostrýho? Určitě, neměla bych s tím problém, jasně. Vždycky je dobrý si potom večer sednout a projít si to menu, seštelovat si to podle vlastních potřeb, to je u každého foťáku, ale je to přesně tak, jak si říkal, neměla bych s tím žádný problém a klidně to vyměníme, teda jestli je to příležitost nebo... Napíšeme do Nikonu. Dobře. Co digitální hledáček? Je to použitelný nebo je to jiný nebo jak to funguje? Zase je to rozdíl, je to něco, na co si člověk musí trošičku zvyknout. Při focení vlastně do protisvětla to bylo trochu jiný, měla jsem s tím na začátku problém se s tím vlastně jakoby srovnat, ale zase myslím si, že to je ještě o nějakém nastavení jakoby konkrétních těch parametrů toho foťáku, aby si to člověk vyladil k obrazu svýmu a je to prostě o zvyku a jak říkám, doba jde dopředu a na film už dneska sportovce taky fotit asi nebudem, takže myslím si, že bez zrcadlo je cesta, kterou všichni máme jít. Dobře, a ještě poslední dotaz. Vím, že fotíš na 300 2.8 a na 400. Zkoušela jsi přes adaptér, fungovalo to?
Zkoušela jsem ji a vlastně jsem nepoznala žádný rozdíl, když jsem měla porovnání vlastně tady s touhletou 72-stovkou, která je přímo dělaná na Z-ko, a potom s pevnou 300-stovkou, kterou vlastně používám na zrcadlovkách s adaptérem, tak jsem nepoznala žádný rozdíl v rychlosti toho ostření nebo i v tom, jak to vlastně funguje, takže tohle to bez problému. Takže jdeme do Z9 a vy nám dejte vědět, jak se Z9 líbí vám. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.